Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Peníze máme jen jedny? Peníze jsou neoddělitelnou součástí našeho života. Všichni je chceme, ale mnohdy se bojíme, abychom o ně nepřišli. Raději, než je někomu svěřit a nechat je pracovat, je schováme pod polštář. Přečtěte si více v našem článku, který vás nasměruje, jak s penězi. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.